se do celosti dostalo nezávisle na sobě. Druhé místnosti, která je hned vedle, tak tam se potom nachází obrazy Jany Bibat. Já si myslím, že tato část expozice hlavně potěší románské osazenstvo, které sem přišlo, protože z každého obrazu se na vás dívá minimálně jedna téměř nahá nebo nahá dáma, která se těší, až se na ní podíváte, která mě si prohlédnete. V té třetí místnosti, kde tady vlastně výstavuje kapr, tak tam jsme se mohli dostat do těch metafyzických rovin, protože když se budete pořádně pečlivě a dlouho dívat, tak na jednom z těch obrazů je dokonce i Ježíš. Tak, to je takové krátké úvodní slovo, ale to prostě teda jenom. Možná, že není zvíš. Já teda nevím, kde jste vy v ostatním těch obrázků, ale je to blbý, jo. Charlie třeba. No, ale to je to, takže já vám moc všem poděkovat a hlavně tak těmhle lidem, kapele. A hlavně teda, který bude mít to slovo za to slovo. Já bych dovolil, aby požádal, aby uvedl obrázky Jany Andrýskoj, jak se jmenuješ, Jany? Diva. A nemám jezitela, abych to zkrátil. Ne. Takhle funkcí věta, která mě to připadá na ty obrázky, že to je takový zjevení svatý Jany. Wow! Hezky! Díky vám, Jany! Thank you.
večerek. Podle textu Rudyarda Kiplinga jsem napsala do ní hostu, protože tu skladbu, kterou jsem k němu zkomponovala, tady rád nebude měli, když kdo z mojí kapely nepřišel. Že to bude taková pěkná improvizace. A ještě to pomíl bych chtěla věnovat staviteli tady toho vernějšího hostela, který spáchal sebevraždu kočem do Vltavy, když se měl mě domnívat, že chleba toho kostela spadla při nějaký demontáži. Takže to jenom jemu, ale nevím, jestli to bojí. Text je Vrátím Brabec.